Krásné úterní ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás tady i s Artušem vítáme, když vidíte jenom ouška, on si za chvíli zase stoupne, kluk jeden chlupatý. Moc vás vítáme u vašich oblíbených ranních komentovaných zpráv, přátelé. A pevně věřím, že jste se vyspali do růžova a že půjdeme v jednotném šiku budovat lepší republiku. Je to třeba jako sůl a začneme u našich německých sousedů. Německý automobilový průmysl se ocitá v absolutní krizi. Propady jsou 47%. Čemu se divíme? Skončily tam dotace na elektromobilitu, to se tady prsili Mercedes od roku 2030, nevyrobíme žádný spalovací motor. Ty mají tak obrovské propady u svých vlajkových lodí, že by mě zajímalo, jak to vůbec chtějí utáhnout, protože prodejnost třídy S a E klesla takovým způsobem, že to snad v historii nemá srovnání. Nemá to srovnání prostě. Tak za to se ale můžou sami. Vždyť nás zákazníky kopli do zadku s prominutím. Vždyť nám oznámili, že si máme koupit ty jejich EQS a já nevím co všechno. To nejhorší auto, ve kterém jsem kdy v životě seděl, bezkonkurenčně. Naprosto kvalita, o té se vůbec nedá hovořit, to s kvalitou nemá vůbec nic společného. A oni se diví, že to lidé nechtějí kupovat. A ty ID Volkswagenu, no tak to je úplný průšvih. A to jsem velmi slušný, přátelé, protože to jsou předražené šroty a na to normální rodina prostě nemá peníze. A ten, kdo ty peníze má, si přece nekoupí něco takhle ohyzdního, ale daleko radši. Koupí Toyotu, protože ta láme rekordy. No proč asi? Tak jako to je prostě fakt. Já se tomu musím smát, jak my jsme tady pitomí v té Evropě. Green Deal, ten nás úplně zlikviduje. A to si vemte, že ti Němci jako byli očkováni 10 let, že kdo nebude mít elektromobil, tak fuj, s tím se ani bavit nebudu, ani ruku mu nepodám. A dneska, kde ty loňské sněhy jsou, všechny ty automobilky se vrací ke spalovacím motorům, což znamená, že budou muset investovat neskutečné peníze do vývoje, na který se vykašlali teď za posledních 5-6 let. Tam je jasně předběhli a do toho ještě předběhli Číňani i s tím elektromobilismem, protože je levnější a paradoxně kvalitnější. Ty baterky vydrží daleko víc. Čím to asi bude, přátelé? Jestli ono to nebude tím, že ty baterky jsou z 98% z Číny. Tak asi. Tak, no nic, přátelé, jdeme dál. Když jsme u těch ekonomických otázek, z toho jen tak nevyjdeme. Ukrajinské ekonomice dochází muži. Bez výroby nebudou ani peníze. Na válku varují firmy. A pozor, slyšel jste, Artuši? Nebudou peníze na válku. Už by to bylo. Nejsou peníze na válku, nemůže se válčit. Jednoduchý. Tam se není o čem bavit. Ten problém mají všude. Mají ho i v Rusku, když zdaleka ne takový, jako má Ukrajina, ale zase, jako že by teďkon tam stály tisíce mužů, to taky jako úplně tak není. Jo? Ale na druhou stranu mají pořád tu obrovskou výhodu, že jich je stále více, než je Ukrajinců, a to mnohonásobně. A hlavně, když se podíváte i na to, jakým způsobem se třeba zvedly žoldy, tak to je prostě neskutečný. Tohleto ekonomicky utáhnout, to je masakr. To teda jako říkám. Na druhou stranu, kdybych se na to díval fakt čistě z ekonomického hlediska, tak to teda klobouček dolů. Výjimečný červenec. V České republice bylo hlášeno nejvíce firemních bankrotů v historii. Daří se. Víš, Artiku? Daří se, říkal Pětr Fialenko, že máme být úplně v klidu, že takhle, jak se daří, teď se už nikdy dařit nebude, že se nadechujeme zpátky, dostáváme se na předcovidová čísla a tak dále, tak já myslím, že jste to včera večer slyšeli jako jasně, že ta situace je úplně jiná. A budu rovnou navazovat. Rozpočet pro školství na příští rok je zatím podle návrhu ministerstva financí proti letošnímu o 5 miliard nižší kefalin. Na základě zkušeností z loňska, kdy se o výdajích na školství dlouho licitovalo a přesto v něm není dost peněz třeba na provozní zaměstnance. To jsme zase u toho, kde jsme byli. Oni opravdu počítají s tím, že to budou saturovat zřizovatelé, to znamená města, obce a tak dále, tak jako je tomu nyní. Protože aby ty obce udržely ty kuchařky,
školníky a tak dále, tak tam opravdu to platí ze svého. A já vám řeknu, na co ten stát spolíhá. Na 400 miliard korun na účtech měst a obcí, potažmo krajů. To je zajímavé. Tak města hospodařit umí. Kraje vesměs hospodařit umí. A stát to neumí. Tady všichni říkají, že se mají zrušit městské samosprávy a má se zrušit krajská samospráva a tak dále. Já osobně bych zrušil státní správu. To říkám úplně se vší odpovědností. Žádné digitální zlato neexistuje. Bitcoin odnesl výprodeje hůř než akcie. Tak, tady vy víte, že já jsem sice k Bitcoinu velice kritický, ale je třeba se podívat na čísla. Bitcoin za poslední dva roky i s tím pádem, který teď zažil, a je to teda se šup, posílil v průměru o 149%. O 149%. Takže asi tak, přátelé. Je to zase určitá příležitost pro někoho. Já vždycky říkám, mávejte penězům, které dáváte do kryptoměn, třeba se s nimi shledáte, možná na tom vyděláte, je to možný, ale rozhodně být velmi opatrný, co se týče toho si na to půjčovat. Když se podíváte na vývoj zlata, myslím si, že mi to dává za pravdu. Víte, proč nejsou léky, přátelé? Tady nám to zase vysvětlujou, jo? Tak poslouchejte. To je zajímavé, že 30 let předtím tomu tak nebylo. Máme třetí nejnižší ceny v Evropě. Pro globální dodavatele je pak poměrně jednoduchá volba, kam zamířit. Popisuje jeden z důvodů, proč Česká republika bojuje s nedostupností některých léků. Expert na lékařskou informatiku Pavel Kubů. Teď třeba chybí důležitý lék na léčbu letních angín. Co s tím? A jak s nedostupností léku bojovat? Promění problém do budoucna i to, jak se v České republice léčí. To je začarovaný kruh, přátelé. Já musím říct, že tak neschopného ministra, jako je Tančík Válek, to už nezažijeme. To dlouho neuvidíme. Toho si užijme, protože to se zapíše do análů. Jsem nezažil nikdy někoho takhle neschopného a na druhou stranu všeho schopného. Tady se objeví nějaký lék a zcela logicky oni se diví, že lidé ho začínají skupovat. Jasný příklad Hylak Forte. Tam se není o čem bavit. Jakmile se objevil, hned to lidé skupují po dvou, po třech baleních. A oni se tomu všichni strašně diví. No to je přece jasný, že tady dva roky nebyl. A skutečně, jako to je konkrétně lék, který u střevních potíží je numero uno, jak by řekli Italové. Tam nenajdete nic lepšího. Rakušané už si ho vyrábí sami. Němci si ho taky začali vyrábět sami. V lékárnách teď myslím. Se nebavím o farmaceutické společnosti jako takový. Ovšem, to je, řekněme, ještě dá se říci zbytný lék. Jo? Ale pak jsou tady léky, které prostě nemáte jak nahradit. Teď chybí určitý lék na deprese. Jeden čas chyběl na cukrovku. A takhle bych mohl pokračovat. To prostě není možné. Ukrajina hlásí rozkrytí rozsáhlé sítě ruských agentů. Ty Artuši, tak se zase pro tebe přijdou, ty můj kluku. Je to špatný, hele. No jo, tak se dneska ještě potulíme, zbalíme baťůžek a běgaj, malčík můj. No, je to špatný. Přátelé, ne, já si s tom musím dělat opravdu legraci, protože ta ruská tajná služba, to jsou fíci, jako. Ty jsou nejlepší na světě, teďkon. Jo, všechno rozkryjou, všude byli, všechno znají, od čeho mají klíče. To se mi moc líbí, jak to tady umíme preferovat, tyhle ty věci. Tak. Konec zlatých časů. Stavební biznis zažil propad o desítky procent. Zlepšení je v nedohlednu. Proč asi? Proč asi? Přátelé, já se tady stoicky dělám legraci. Jo. Ten hliník, já vím, že už s tím některým lidem nezvonil nervy. Jo. Ale to, že chybí hliník, je obrovský problém. Obrovský problém. A nejenom pro stavebnictví. A ještě to problém bude, protože ten jsme samozřejmě brali z Ruské federace. Když se dala ta embarga, tak vzrostl o 700% jednu chvíli. Pak tam byla nějaká korekce určitá, ale to je jenom jeden z mnoha problémů. Samozřejmě, že nedosažení na hypotéky, to, co předvádí Bartoš, tak to je úplně jasné a tak dále a tak dále. Ale hlavně, že lékařská fakulta odstranila obrazy bílých a starých děkanů, někteří studenti se necítili vítáni. A hádejte, kde to je, přátelé. Je to v Kanadě. Tam se taky už zbláznili, Artíku, úplně ty lidi. To je prostě naprosto šílený. Tak,
Churchill nám tady polejevají červenou barvou. Na fakultách sundavají bílí děkany. Co mi to připomíná? No, je to tak, přesně tak. 30. léta, přátelé, 30. léta hadr. Česká republika má nakročeno k rozšíření takzvaného Schwarz systému. Už se nevyplácí zaměstnávat dohodáře, varují experti. Ano, to tak je. Schwarz systém pana Schwarze, továrníka, který zaměstnával lidi na živnostňáky ve stejném oboru, což se u nás nesmí v podstatě. Obchází se to různě. Říkal jsem tady, že když jsem to viděl, ten návrh těch dohod, DPČ a podobně, že to je paskvil, úplně neuvěřitelný, že to hodí šedou zónu a to se taky přesně stalo. To znamená, buď to dneska skutečně se vyplatí riskovat a vzít toho brigádníka a dělat to tak, jak to dělají, nebudu tady dávat žádný návod, teď jsem o málem řekl, a nebo tedy to udělají přes ičaře. Jinak to není možné. Majitelé kotlů na plyn a uhlí se pěkně prohnou. Kvůli povolenkám zaplatí tisíce navíc. Ano, v roce 2027 to začne, to bude vynikající. To víte, ty skleníkový plyny, to je špatný. Jo? To je jak u těch krav Nizozemí, moc prdí, Artuši. Víš, takhle to je. Takhle tady ty lidi blbnou a my to samozřejmě všechno zaplatíme. Ne? Na to máme, to jako není problém. Ukrajinští spojenci se obávají vlivu nejvyššího poradce Zelenského. Jermak je u všech zásadních jednání, přátelé. Ano, nejbližší poradce, to je ten producent, a to už vím. Pouze to koordinuji, dodává Jermak. Nepodílím se na každé práci, no tak to je krásný. Ne? Tak každý má svého kardinála Richelieu. Já mám Artuše, někdo má Jermarka, jiný má zase někoho jiného. Tak, teď je tady ještě o tom hliníku, tady jsem se ještě udělal poznámku, je klíčový samozřejmě v automobilovém průmyslu, tak to ještě tady dodám. Co pohání nepokoje ve Velké Británii, přátelé, co myslíte? Co byste tak jako na to odpověděli? Strach? Krajní pravice? A proruský web? No, jistě, jistě, opět Rusové jsou v tom. To jsou tak šikovní lidi, jsou ve všem namočený, když se to tak vezmete. Ne? To je šílený. Irán trvá na útoku. Obranu Izraele komplikuje geografie. Kdo by to byl řekl? Tak, přátelé, já myslím, že to stačilo. Já vám přeju, ať máte krásný den, úspěšný den a co vám všem moc daří. A brzy zase na viděnou.